Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme židličkovanou, nevím, jak je to v překladu, jakoby u nás pořádně, ale prostě, no, židličkovaná. Točili jsme to teda kvendově, strašně se nám to líbilo. Jo. A furt jsem na lepším místě než Venda. Ne, Venda se taky umístil na druhém jako já minule. Jo. Teda bohužel na videu to není. No, ale Písně u mě ne. Jo, takhle, u já, tebe ne, já, že jsem na druhém, tak ne. Jinak teďka která bude končit hra, a teďka nevím, co jsem chtěla říct. Jo, vypla jsem hudbu, takže teďka tady nebudete mít hudbu, protože jako je kopirovatelná. Copyrightovaná. Jo, přesně to. Maki to neumí vyslovovat, to je jedno, nevadí. To je úplně jedno a... A, už je konec kola. Už je konec. Vyhrála holčina s hlavou fialovou a... trošku z toho mám strach kvůli tomu, že neslyším tu hudbu, sice někdy vám to pomůže, někdy zase ne. Jinak určitě si to zahrajte. Můžem to udělat, jako jsi to chtěla dělat ty, že ti budu říkat. Že mi budeš říkat? Ne. Ani omlem. Dobře. Já furt budu držet dvojitý V, ať můžu chodit a jenom otáčet kameru. Sedím. Já taky. Jo? Úplně instantně jsem si sednul. Jo, tady je Venda. Dneska máš baťůžek, jo? Jo, nějaký ne, ty random. Máš budku. Aha. Bože. Okej. Okay. Jinak, co mě třeba trošku jako na tomhle to mrzí, jak kdy jakoby je trošku zabukovaná, když to tak řeknu, že někdo třeba přesně tady jako tahle holčina, že stojí. Dobrý, pardon. Že se jakoby na začátku zasekne, ale co se dá dělat? A je to hrozný, jak neslyším ty písničky. Jo. Vendo, můžeš mi zpívat, jestli chceš. Dobře, tak. Já nevím co. Ježi, já už myslím, že to skončilo. Tam by bylo nějaký ticho prostě v té sonze a najednou tak rychle, nebo to ještě pokračovalo. Okej, nevadím. Šup, a už se zastav. Jo, a nejhorší, když se zastavíte přesně tady na tom kraji, ale naštěstí jsem sedla hned na kraji. Jo, a sedíme vedle sebe. Jo, jinak tady se dají taky sbírat vajíčka, mám teprve, jo, dneska tam mám 0 ještě. No nic, minule jsem tam měla 3 z 10, jo. Já mám jedno z 10 teda, no. Jo, ty jsi vlastně, protože Venda se napil jako první, takže sebral vejce. Sebral jsem tobě vejce? To bylo moje vejce. Já jsem řekla, sebral si vejce. Já myslel, že tobě jsem sebral ne, vejce. Ne, to jsem neřekla. No, ještě, že tak. Ne, to jsem fakt neřekla. No, jinak už tady máme jenom 10 míst. Jo. A jinak mi se hrozně líbí, jak tady je ta holka jak s tou slepicí. Jo, s tím vejcem tam. Jo, to je hustý. A jo, jako vypadá to zajímavě. Je taký roztomilý. Vidíš, po třetí za sebou jsme si sedli vedle sebe. No vidíš, já chci sedět vedle tebe. To je vidět, já vím. No, už máme krásně, je to moje vajíčko. Třeba, co, jo, co mě štve, když jsem hrála, jakoby když jsem vypadla už, tak ty vejce někdy padají sem do tohoto areálu oplocenýho a vy tam nemůžete. Jo, no to je docela jaký naprd. Jo. Maximálně teda, jako když chceš, tak je. Tak tam můžeš jakoby jít... V té hře, víš co? No jako... jasný, ale no, hele, třeba hej. Například teď. Ale proč bys tam šel? To si radši půjdu sednout, než aby šla kvůli tomu vejceti. Asi tak, no. No. Už máme jenom 8 židliček, Vendo. Ne. Jo. Dobrý, sedím. Dobrý, taky sedím. Jo, chudák, kůře slepička. Vypadlo. O, máme tady teďka večer. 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 Dobře. Dobře, tak ne. Myslím si, že kdo z vás to hrál, tak už se napište do komentářů. A myslím si, že vždycky, když už je takhle málo míst, tak už přesně takhle začínáte... Hysterčit. Chtěla jsem použít jiný slovo, ale to by znělo dost divně. Tak to je prostě úplně nejvíc na tom top, si myslím. Nebo mně se to aspoň líbí. Jako jo, no, je to fajn takhle, jako potom, že prostě rychle. Jo, a minule jsem dokonce tady třískala i... S klávesnicí, že jsem byla úplně naštvaná, že vlastně Venda tam zůstal a já jsem vypadla. Jo. Bohužel stává se. Hele, 5 míst, Maki. Jo. Jinak napište i do komentářů, kdo to vyhrál. Nepodvádějte, ale... No, dobrý. Ale fakt, kdo to vyhrál, dost by mě to zajímalo, protože nám se to zatím nepovedlo. Víc by bylo nejvíc hustý, kdyby jsme my dva byli ve prostřed. Teda, když to bude ve dvou, víc. Ne, díky. Proč ne? To bych měla pak celou dobu na talíři, že si vyhrál buď ty, nebo že jsem vyhrála já. Jako, že jsi prohrál, chápeme se? Dobrý. Kdybyste teď
teďka viděli Vaška, tak máte záchvat smíchu. No, moc se roste, milé. Velmi. Jo, riziku. No, okej. Okay. Dobrý. Teďka vám možná upadly uši, ale to vůbec nevadí, si myslím. Jdeme na to, hlmaky tři jsme, jo. Teď se snaž, já se taky budu snažit, jak má Gorek, když si myslím, že má ta holka, pokud to zastaví jako přesně v nějaký ten moment, tak má tam půjde dřív, no, než já. Ty půjdeš na to druhý, na 100 pro. Pojď. Oh, jo! Jako fakt tam bude mít dva jenom? To tak teďka nechci soutěžit. Já jsem si to vyfotil. Dobře. To, tak, hele, kdo z nás maky? Já si myslím, že ty, ono fakt záleží, kde to zastaví. Záleží, no. Ne! Ne! Vyhrála jsem, Zmetku! Vyhrála jsem. Oh, první vítězství, jo, vidíte to? Ty jsi zmetek. Jsem fakt dobrá. No co? Tak pokračujeme dál? No jasný. Teď máme teda prej light, počkej, lightning. Počkej, ono to nějaký rychlý? No ono se to jmenuje prej lightning round, možná to bude daleko rychlejší, no. No je to nějaký rychlý. Ty kráso. Sedím. Sedím taky. Takovej kousek. Žádný kousek, bylo to. Kilometry to byly. Kilometry. A ne? No, jako jo. Já si myslím. Jdem dál. No jasný, ale jo, je to fakt rychlejší. No, proto se to jmenuje Lightning Round, jakože to fakt bude asi rychlý a... Jo, mě jedno, jak se to jmenuje. Musíš si dát jakoby prostě daleko větší pozor na to, aby si jako fakt si sedla, no. No jasný, sedím. Jo, vedle mě. No jasný. Ale už je to takový nepříjemný, jak furt musíte otáčet tu kameru. Jo, no. Teď vždycky tady furt šoupu jako s celou myší, když už jsem jako na kraji stolu. Nebo jsem až moc jako blízko klávesnice. Pojď, zastav. Dobrý, sedím. Sedím! Ale jsme dvě vedle dvě makandy. Sebe. Jo. Vedle sebe, máš fotku. Dobře. Já jsem dneska udělal asi už 5 fotek. Okej, okay, ani jednu. Teďka hodně často zapomínám na nějaký fotky, takže jako na miniatury nebo takhle, tak jsem trošku, no, chápu, využiješ to ode mě. Sedím! Já ne, jo, já jo. No co? Dobrý. Rizrik, haha. Dobře. Je, já jdu jako první. Nejseš první. Já to vidím u sebe, jako že jsem no, první. No tak u mě první nejseš, u mě je první Emma. Tak to je za mnou teďka úplně. Teďka jste na stejno. Naprčit, sedím. Ty kraso. Bože. Je to fakt napínavý. To teda. Je, to, ty, já už jsem myslela, že jsem se zasekla. Já jsem chtěl říct, že jste se nějak zabugovali tam. Jo, Venda se minule zasek. Pojď, dobrý. Ne, sedím. Dobrý. Štěstí, ty kráso, máš dobrý. Jo. Pojď, jdeme dál. Myslím si, že fakt dneska vám upadnou uši možná. Možná jo. Já vždycky vidím, jakoby na tom zvuku, jak to nahrávám, jak to vždycky úplně vylítne, jako do maxima. No, jako jo. A jako, pak si říkám... Prosím, jo! Ne, jo! Oh. Bože můj. A zrovna zase moje oblíbená písnička. A já ji neslyším. Oblíbená? No, na základce jsem ji furt poslouchala. Bože. Jakože fakt, jako fakt. Pojď, zastav se už, ne. Teď se zastav. A teď se zastav. To si. Dobrý, jsem tam. Já už jsem myslel, že to nedám. Počkej, já stojím. Jaj, to bych nechtěla. Víš, co bych nechtěla? Stát. No, jako já doufám, že se to zastaví v moment, kdy jako vy budete úplně někde v řetí. Já si budu moc... Mně se teďko vypla hudba. A furt jedete. Dělej, honem, dobrý. Škoda. Já ti dám, že škoda. Škoda, že nevypad. Makino. Zase to byl kousek, to byly kilometry. Šmo, jak je to rychlý. Jo, je to dost nepříjemný, jak furt otáčíš tu kameru. Fakt je to mega nepříjemný. A jak jsem vepředu, je taky nepříjemný. Já už nemám kam otáčet. Dobrý. Sedím! Ty máš štěstí jako vado. Ježíš, dneska bude méně video mých ksichtů. Jakože fakt, já teď dělám hrozný, nehorázný ksichty. Lidi, můžete když tak udělat sestřih makinejch ksichtů, to by bylo super. Ne, to je dobrý. Udělejte sestřih, bude legrace.
Ona, ne! Vypac. Sakra. Teďka musíš jako mi fandit, Vendo. Počkej, já jsem myslel, že typ. Místo ryb. Okej. Sedím, sedím. Tak jo, teď už mám jistý druhý místo, takže dobrý. Pojď, komu fandím? Ne. Ne. Nemůžu koukat. Napsal jsem, že je Rizriku do toho. A jo, on se mnou je Rizriku. Pojď, pojď! Pardale. Co na to zvědavej, teda kdo vyhraje, dečko? Se mi z toho motá hlava. Ne! Ale získala jsem vejce. Dobrý. Parchant tam jsem napíšu. Jsem rád, že Makina nevyhrála. Parchant. No co? Je, já jsem chtěl sebrat vejce a než... Tak nic. Tady tohoto černý jsem chtěl sebrat, víš? Okay. No já si myslím, že tady se to mohli ukončit. Dečka, jestli chceš. To klasická pomalá hra. Takže sedím. Takže lidi, tady to necháme krásně na první a druhý místo u mě. Venda to prostě pokašlal. Makino. A pokud se vám to bude líbit, tak určitě napište a mějte se krásně a čus. Čus.